Ahoj milí diváci. Ve druhém díle našeho pořadu jsme si řekli, jak to chodí s vedením literárních sekcí dětské literatury a fantastické literatury. Je to velká dřina, jenže knihu prodává také to, jak vypadá. A právě na to se dneska podíváme. Nacházíme se v kanceláři u Grafiku a já jsem tu teďka s Lucí Zajíčkovou. Dobrý den. Dobrý den, ahoj. A já na ní mám pár otázek, co se týče právě jenom grafických prací. A to tedy, jestli vy, jakožto grafici, tak jestli všechny knížky, které se vám dostanou do ruky, na které děláte obálky, tak jestli ty knížky čtete, protože se mi zdá, že třeba u nich neplatí to pro host, ale třeba u některých knížek vyložení ta obálka neodpovídala tomu obsahu. Takže jak to je u vás? No, tak ty knížky ve většině případů nečteme, protože na to není jednoduše čas. A ty obálky vlastně vznikají dost dopředu ve chvíli, kdy třeba ještě není vůbec hotový rukopis, anebo nemáme hotový překlad. Což znamená, že my ty obálky vlastně navrhujeme na základě nějaké krátké anotace, kterou dostaneme. A pokud nám třeba není něco jasné, máme nějaký nápad ohledně té obálky a nejsme si něčím jistí, třeba nějakým detailem v prostředí nebo tak můžeme napsat překladatelce, která zrovna na té knížce pracuje. Jasně. A vlastně ona nám ty dotazy zodpoví. Co se týče obálek, tak jak dlouho vám vlastně trvá, samozřejmě je to individuální, ale dejme tomu třeba na nějakém konkrétním příkladu, tak jak dlouho trvá tu obálku stvořit? No, to je hodně individuální, protože jsou případy, kdy třeba obálku přebíráme kompletně ze zahraničí, což je třeba tady ten Jackaby. To jsme vlastně přebrali úplně kompletně, to znamená, že ta obálka je hotová prakticky hned. A jsou potom případy, což je jako většina z nich, kdy se rozhodneme s kolegy grafiky tu obálku udělat kompletně od znova, od A až do Z. A tam vlastně k tomu přistupujeme tak, že nejdřív samozřejmě vymyslíme ten nápad, co by se tam mohlo objevit na té obálce a potom hledáme v různých archivech na internetu, v různých fotobankách vhodný materiál pro tu obálku. A případně pokud nenajdeme žádný takový materiál, tak si ten motiv sami vytvoříme, což je třeba příklad tady té knížky. Já se vrátím, kdy vlastně jsem procházela úplně všechno, nemohla jsem vůbec jako objevit nic, co by se na tu knížku hodilo, takže jsem si vlastně vytvořila inscenovanou fotku přímo pro tady ten účel. A to pak samozřejmě zabere mnohem díl času, jo. Ta tvorba se potom může protáhnout třeba až na několik měsíců. A mezi tím samozřejmě probíhá schvalování té obálky, kdy se k té obálce vyjádří ředitel a direktor a pokud jde o českou literaturu, tak samozřejmě i autor. Další otázka je, jestli tvorba obálek, tak jestli má nějaké specifické zásady, které si my jakožto laici, tak můžeme všimnout třeba, když si prohlídneme třeba 2-3 obálky, tak jestli si jich můžeme všimnout, že tam prostě jsou ty zásady, jak... No tak určitě si všimnete jako nejdřív toho formátu, kdy my vlastně většinu našich knížek vydáváme tady v tom formátu 135 na 205 mm. A vlastně toto je třeba překladová knížka, taky vydáváme nebo děláme ji s převalem. A tam potom samozřejmě to nese nějaké kroky, které jsou vždycky podobné při té tvorbě. Ale co se týká nějakých zásad, tak vždycky se musí objevit slovo host na přední straně obálky, potom logo v kolečku, host na hřbetu, na zadní stránce samozřejmě čárový kód a cena. A potom, co se týká těch obsahových věcí, tak na přední klopě toho přebalu je anotace k té knížce, na zadní klopě přebalu je informace o autorovi a třeba pokud tu knížku děláme bez přebalu, to je případ třeba české beletrie, tak se ty informace jako anotace můžou objevit na zadní straně toho potahu. A vlastně tady jsem měla takový nápad, že by bylo hezké, kdyby se objevilo na té obálce vlastně to kočičí host v japonštině psané kaligraficky. Tak jsem oslovila jednoho japonského nebo teda on je to Čech, jo, ale bydlí v Tokiu. A on nám vlastně přímo na míru té obálce zpracoval tu kaligrafii, kterou tam potom použijeme, zaslal nám ji poštou a to bylo také jako fajn. Třeba co se týká té jiskry v popelu, tak to bylo náročnější na přípravu, protože tam je spousta vlastně těch technologií. Vlastně na té obálce jsou dva druhy raže, modrá a zlatá. Potom se tam pracuje s parciálním lakem. A já vám ukážu, jak vypadá vlastně ta příprava, tohle je jenom náhled, jak to vypadá. Takhle to posíláme třeba do tiskárny, že takhle by to mělo vypadat potom ve výsledku, nebo to předáváme různě propagaci, tady tu obálku a podobně.
No a potom vlastně se musí nachystat několik takových, řekněme, vrstev. A tohle je třeba ten podklad, jenom vyloženě bez té ražby. A tohle je už verze jenom pro modrou ražbu, jo, že vlastně tohle se dělá zvlášť, takže to musí být nachystané zvlášť. Tohle je zlatá ražba a ještě navíc je tam parciální lak, takže vlastně ono se to skládá z několika různých takových vrstev, které se v té tiskárně potom vyrábí zvlášť. A potom ve výsledku z toho vznikne to je taková hotová věc. Ještě otázka, jak moc se třeba promění ta obálka od té prvotní vaší úplné verze až po tu finální. Kolik třeba těch verzí vlastně je? No, někdy se nezmění vůbec a někdy se změní hodně. Třeba úplně kompletně se překope. Ono to záleží. To je to, jak jsem říkala na začátku s tím překladem, s tím rukopisem a podobně, že my můžeme navrhnout něco na základě té anotace a potom ve chvíli, kdy potom se dostane na tu knížku řada nějakým způsobem, protože první obálky děláme vlastně do edičního plánu, tak se zjistí, že vlastně to úplně nesedí, takže navrhneme něco jiného. Ale někdy se to nemění, ono taky záleží na tom, jestli nám to schválí třeba v případě té překladové beletrie agenti v zahraničí, anebo autor. To se týká samozřejmě českých knížek, tam se k tomu vyjadřuje autor a tam ten jeho názor má taky poměrně velkou váhu. Takže... A stalo se někdy, že jste měli vytvořenou obálku a autor nebo kdokoliv prostě řekl ne, udělejte to znovu kompletně? Ano, to se nám stalo i v případě překladové beletrie, i v případě české beletrie. To potom samozřejmě záleží na grafikovi, jak se k tomu postaví a někdy přijde autor sám s nějakým nápadem třeba, o kterém se s tím grafikem baví a podobně. Super, tak jo, tak já moc děkuji za rozhovor, nic otázek nemáme a my se přesuneme dál. Díky. Teď se nacházíme v technické redakci, konkrétně u pana Petra Dorazila. Dobrý den. A vlastně já se vás akorát zeptám, protože to je velmi asi obsáhlá pozice se spoustou dílčích úkonů, tak se vás jenom zeptám bez krátkosti, co je přesně vaší náplní práce? V podstatě celý ten běh té knížky během její výroby a přípravy, tak skoordinovat ty jednotlivé práce a zároveň mít pořád v patrnosti ten materiál a technologie, které se při té výrobě používají, od toho návrhu až ke konci, jestli to vůbec je vyrobitelný a jestli tam nebudou nějaký úskaly. Takže asi takhle hlavně. Takže máte na starosti hlavně to, aby ta knížka nějakým způsobem vypadala a máte dohlíž na to, jak bude vypadat. Abyste splnil, dá se říct, přání nebo představu těch redaktorů, jak by to mělo vypadat. A těch grafiků. Hlavně těch grafiků. A zároveň pohlídat, když jsou nějaké ty redakční práce, korektury, grafické, aby to všechno na sebe navazovalo. Jasně. A aby pokud možno nějaké věci se nedublovaly nebo něco nevypadlo. Tak nějakou tu koordinaci. No a vy teda často kontrolujete tyhle věci a máte třeba před tiskem připravené nějaké zkušební výtisky, které si fakt můžete podržet v ruce a prostě si tím prolistovat a říct si, že tady najednou uvidím chybu, že tady je chyba, to je potřeba opravit. Máte nějaké takové výtisky ještě před tím hromadným tiskem? Na průběhu podle toho, co na té knížce je použity za technologie, tak už třeba v rámci, dostanu se k tomu, co jste se ptal, se řeší, třeba tady máme ukázku konkrétní ražbu na papír, jestli ty věci budou spolu rozumět. Takže než je vůbec nějaký návrh, tak se řeší, jestli to je vyrobitelné. Nebo abych se teda dostal odpovědi na to, co jste se ptal, pak osvětlí, proč jsem takhle odběhl. Přímo konkrétní výtisk nemáme, protože knížka se vyrábí strojově a v momentě, kdy už to tou mašinou projde, tak nemůže se vyrábět jeden na zkoušku. Takže podle toho, co je potřeba odkontrolovat a otestovat, nějaké ty dílčí fáze je možný, aby jsme měli nějaké náhledy.
Takže už třeba právě v rámci toho návrhu tady je nějaká zkouška té režii. Nebo tady technologie laku na papíru. Tady jsme zjistili, že ten lak by na ten papír nefungoval, museli jsme použít úplně něco jiného. To je v rámci nějakého toho návrhu. Tady třeba u téhle knížky, tady byl návrh dávno hotový, Koruna 3. Zkoušeli jsme tady technologii Fallstar, tisk na stříbrnou folii. A to bylo poprvé, nevěděli jsme, jak to přesně bude fungovat. Tady máme, už je to přímý z tisku, není to nic zkušebného. A zjistili jsme, že by to vůbec nedopadlo dobře. Tady ten motiv toho orla, že by nakonec nebyl vůbec vidět. Takže z celé té technologie ve finále zůstala ta folie jenom potom tady dole na nápisu a na tom ten král. Takže tady to se muselo rozkrouhat, dočesat. Jasně. A u některých tisků, kde nám záleží na barevném podání, tak přijdou tzv. Vývěsní archy. To už celý náklad je vytištěný a jenom předtím, než se to ještě sváže, tak je ještě poslední možnost se to podívat, jestli je to v pořádku. Jasně. Když by nějaký arch byl vadný, ten by se znovu tisknul, ale není potřeba, nahradil by se jenom ten arch. Takže nyní vlastně nemáte v ruce celou tu knížku, ale vždycky nějaký ten kus, nějak na ten náhled tisku té obálky a podobně. Takže by jasně. Jo. Jako je možnost nechat si vyrobit maketu, dneska jsou digitální tiskové stroje, který vyrábí od jednoho kusu, ale to by stejně nám nepomohlo v tom jako vyzkoušení těch technologií. Jasně. A co se týče ještě jedné technické věci, ten tisk té knížky, vy to posíláte tiskárně v nějakém speciálním formátu, musí to být v nějakém speciálním formátu, nebo mě to stačí poslat prostě v PDF-ku, jak normální běžný klasický uživatel? Je to v PDF-ku, ale to PDF musí mít nějaké náležitosti. Tam jsou nějaké normy a nějaké standardy. A tam takový hlavní rozlišení je, jestli ten papír, na který se bude tisknout, jestli je savý nebo nesavý, nebo je hlazený, nehlazený. Tak to je takový základní rozlišení, ale v současnosti třeba s tiskárnami řešíme, jestli nepoužívat nový standard kvůli tomu, že do papíru, aby byly bělejší, se přidávají bělidla, ale potom barvy z toho vychází trošku jiným způsobem, tak se zvažuje používání nového standardu. Yes. Super, tak to je za mě všechno. Já vám moc děkuji za rozhovor a my se opět posuneme někam dál. Tak opět učiníme v dalším díle. Prozatím děkujeme za zhlédnutí a trpělivě čekejte na novou část.